popularizátor vesmíru a kosmonautiky Jan Spratek. Ahoj Honzo. Ahoj. Jak vnímáš české školství a vesmír? To je strašně komplexní téma, protože už jenom z toho pohledu školství jako takové, tak je třeba rozdělovat si, jestli je to primární, sekundární, terciální školství, že to znamená jako univerzitní nebo případně školky a podobně. Takže to téma by se dalo rozdělit opravdu na půlhodinovou, minimálně půlhodinové povídání, jenom tady pro nějakou určitou definici. Ale já to řeknu takto, já se právě pohybuju, jelikož dělám v pražském planetáriu a obecně mám historii takovou, že jsem pracoval třeba ve vzdělávací kanceláři Evropské kosmické agentury, tak já právě tohle to vnímám hodně. A teď by zvedeme, že já slyšet nějaké to rezime, jak to teda vnímám. No, řeknu to lehkým porovnáním. Nevedeme si oproti Evropě a světu vůbec špatně. Někdo by čekal, že třeba takové ty kosmické velmoci, nemyslím teď Ameriku zrovna, ale třeba Německo, Francii, Velkou Británii, že zkrátka to budou takoví ti hráči a tak dál. Ale já když vnímám čísla zapojených škol, zapojených studentů, úspěchy jejich v průběhu jako posledních let, jo, těch posledních minimálně, tak vidím to, že opravdu my jim nejenom konkurujeme, my ve spoustě věcech je dokážeme opravdu předčít, dokážeme je přeskočit v úspěších například. Takže ano, ono u nás je to dost mladé téma stále. Já vždycky jako si se na svých přednáškách říkám, jako hele, jsme jako členský stát Evropské kosmické agentury už 13 let, teď to bude v listopadu 14 let, to znamená, že máme ty skvělé možnosti a podobně, ale pořád je to v porovnání s Evropskou kosmickou agenturou, která vznikla v roce 1975 celkem pořád málo a ty státy už tam byly od začátku, takže mají tu historii. To je velmi důležité, dokáží se ti mladí lidé, kteří studují, ztotožňovat právě s tím tématem, protože mají opravdu na dosah ty rakety, mají tu kosmickou vědu na dosah. Takže se jim to snáze přibližuje k tomu jejich následnému snažení, protože to já vnímám jako strašný, když už nějaký problém v českém školství, tak tento, že děti a žáci a studenti jsou málo seznámeni s tím, jaké příležitosti tady mají. Protože takové to krásné stění v mateřské školce, chtěl bych být astronaut, ale přijde potom rodič a řekne, hele, malý Pepíku, Maruško nebo Frantíku, to je sice hezké, že by si chtěl být, ale nemůžeš. Nejsme v Americe, nejsme v Rusku, zkrátka nejsme ti, kteří mohou mít astronauta. A to je v dnešní době už bohužel lež. My máme ty stejné možnosti. A právě důležité je, aby v průběhu toho vzdělávacího procesu to dítě, ten žák, nestratil tu motivaci, tu inspiraci, tu touhu. Protože co si budem? Kosmické inženýrství, kosmická věda, to nevystudujete s prstem v nose. Jako. To znamená, potřebuje tam být ten zápal. Musí tam být ten zápal, aby zkrátka to dítě, ten žák, ten mladý člověk se držel v tom chtíči. Mm-hmm. Vnímáš, že se to mění v Česku? Že jdeme blíž k tomu, aby už to nebylo, ty nebudeš nikdy astronaut, ale už se to mění na to, že je tady možnost? Samozřejmě se to mění. Jo. Ono naštěstí, to téma vesmíru je natolik, já to říkám, že to je vděčné téma, že to je téma, já říkám taky často, vesmír je sexy. Prostě je to téma, které je zajímavé, které je inspirativní, které je vzdálené a tajemné a kdo ví co všechno. Takže lidé se o to zajímají obecně více a to, že se tyto informace dostávají i k mladým, je super a děje se to. Zákonitě se to děje. Ale myslím si, že ta dynamika, ta rychlost toho růstu obeznámení s českou veřejností by mohla být ještě větší. My se dnes nacházíme na TEDxU, který je zaměřen na mladé lidi a zároveň vlastně dnešním tématem jsou technologie a spojení lidí. Jak vnímáš spojení studentů právě s tím vesmírem, když se na to vrátím teď, s tím, že se to blíží, ale vnímáš to, že za tebou chodí do planetária víc studentů, nebo že teď mě oprav, máme v Praze Evropskou... Kosmickou agenturu Evropské unie. Přesně tak, což je skvělá příležitost. Využíváme toho? No, určitě bychom toho mohli využívat více. Jo, to je ta hlavní message, ta hlavní zpráva, která by byla asi dobrá říci a možná opakovat i tady tuhle zprávu. Ale samozřejmě tak vezmeme si už jenom ten fakt, že v republice máme přes 60 firem, které dělají hardware nebo software pro družice, rakety, případně další aplikace. A to znamená, že to uplatnění tady prostě je a ta děcka jako to vidí, že v dnešní době sociálních sítí se k tobě dostane video z toho, jak ti před 5 minutama koukáš se živě na to, jak ti přistává raketa někde na Floridě. Vidíš to, jak jsou tady úžasné pokusy o dobývání Marsu a nejenom Marsu, ale vzdálených planet a případně pozorování vzdálených objektů
nejtajemnějších koutů a nejtemnějších koutů vesmíru, takže ta děcka to vnímají, jako to, co si budeme povídat. A právě přesně potom přichází takové ty jako fascinované otázky toho, jako de, hele, a jaká je ta příležitost? Mohl bych taky někdy se zapojit? A když jsem říkal, že je tady přes 60 firem a spousta výzkumných institucí, ať už na úrovni univerzit nebo vědeckých pracovišť na Akademii věd například, které se vesmírem zabývají, tak zkrátka oni chtějí vědět, jako můžu? Říkám, jo, můžeš. Chceš být Howard Wolowitz? Chceš být ten, co staví, co je ten raketák? Můžeš být a nemusíš ani cestovat nikam do zahraničí. V České republice ty firmy jsou. Takže příležitosti jsou, děcka se ptají, což je super, ale mohli bychom tomu ještě trošku pomoct. Jaký máš pocit z toho, že jsi dnes řečníkem právě na konferenci TEDx? Tak pro mě to byla první jako čest, když jsem byl pozván, takže to je, myslím si, že asi každý, ať už je to, kdo ví, jaká persona, tak by si toho měl cenit, protože TEDx je opravdu brand, TEDx je jméno. Takže já se toho nesmírně vážím. No a já teda budu pevně doufat, že dnešním povídáním aspoň trošku naťuknu zase ty další potenciální zájemce o tady toto odvětví, protože je důležité zmínit, že on vesmír to není právě jenom kosmická věda nebo kosmické inženýrství a takové to tvrdé stavění raket, psaní kódů nebo případné ten let jako nějakého člověka, nějakého vyslance někam do kosmického prostoru, ale je to i o kosmické psychologii, sociologii, kosmickém právu. Je tady spousta oborů, které zkrátka ještě nejsou dostatečně uchopeny po stránce toho, že tohle se dá dělat. Pořád je to vesmír. A to jako, jak říkává Elon Musk, jako my prostě spějeme k tomu, že náš druh bude meziplanetární a bude potřeba řešit i meziplanetární otázky všech možných jako oborů lidské činnosti, jako třeba psychologie, sociologie, lékařství, právo a tak dále. Tak snad se ti povede, abys naťukl právě další a další studenty. Přeju to tobě a vlastně i naší společnosti. Moc krát ti děkuji za tento rozhovor. Já moc děkuji za pozvání.